jsme ve městě Heil a za několik málo okamžiků startuje Dakar 2022. Tohle je místo, kam se jednou za život chce podívat každý offroadák, ať motorkář, nebo řidič závodního auta, anebo závodního kamionu. Právě tam je legendární dakarská rampa. Jak říká staré české přísloví, všechna sláva, polní tráva, ono to platí i na Dakaru. On ten okamžik té slávy v uvozovkách na tom pódiu trvá pouhých pár desítek vteřin a stojí to přitom tolik peněz a tolik úsilí. Závodníci zde v Heilu přijedou tímto vjezdem, jedou směrem k pódiu a vrátí se zpět. Během chvilky je všechno pryč a jde se závodit. Ale věřte mi, stojí to za to. Odstartovat na Rally Dakar je sen mnoha závodníků. Jediné, co k dokonalosti startu 44. ročníku chybělo, byli fanoušci. Všeobecně by se dalo říct, že z hlediska oblíbenosti se Dakar řadí k těm méně navštěvovaným sportovním akcím v Saúdské Arábii. Tenhle panel nabízí retrospektivní pohled do historie Rally Dakar. Hledali jsme českou vlajku a našli jsme ji pouze tady. V roce 2009 byl vítězem kategorie čtyřkolek Josef Macháček. Když se podíváme sem, tak tady o tuhle sošku beduína jde úplně všem. Každý ze závodníků chce mít doma na poličce. No a zároveň tenhle panel nabízí taky vysvětlení, proč se v kategorii kamionů jede tak trošku proti týmu Kamaz. Město Heil, ze kterého Dakar odstartoval svoji pouť, sloužilo poutníkům jako vstupní brána na rozpálené písky a kameny. My ale míříme zpět do bivaku. Pojďme si připomenout jednotlivé závodní kategorie. Startovní pole je rozděleno do základních kategorií. Motocykly, čtyřkolky, kategorie side by side, terénní automobily a nákladní auta. Každá tahle skupina má svou podskupinu. Začneme u motocyklu, zde jsou dvě základní kategorie. Jsou tu jezdci, kteří sem přijeli se svým servisním týmem a se svým mechanikem. V této kategorii jede třeba Martin Michek a nebo třeba Honza Brabec. Druhou kategorii jsou závodníci v kategorii malé moto. To znamená, že jezdec si sám servisuje stroj a veškeré své bohatství dakarské má v jedné červené krabici, kterou mu veze organizátor. V této kategorii se letos představí třeba David Pabiška nebo Milan Engel. Další kategorii jsou čtyřkolky. Zde pochopitelně musím vzpomenout na Zdeňka Tůmu. Dostáváme se ke kategorii side by side. Ta je rozdělena opět na dvě kategorie. T3, lehký speciál, zde můžeme fandit třeba Josefu Macháčkovi, a T4, což jsou téměř sériové stroje. A teď osobní automobily. Základní dvě kategorie, T1 a T2. V T1, což jsou speciály, máme třeba Martina Prokopa nebo Miroslava Zapletala, a T2, to jsou sériová auta. K automobilům patří také kategorie Open, která je určena pro vozy s alternativním pohonem, to znamená auta hybridní anebo čistě elektrická. Dvě čistě elektrická vozidla letos řídí velké hvězdy Dakaru, Stefan Peter Hansel a Carlos Sainz. A teď se dostáváme ke kamionům, to je královská česká disciplína. Tři základní kategorie, prototyp, tovární a rychlá asistence. Zde máme naše Želízka v ohni, Aleše Loprajze, Martina Macíka, mám tím na mysli ty prototypy. Relativně novou kategorií Rally Dakar je Dakar Classic. To je kategorie, která je určena pro vozidla, která jela a nebo mohla jet Dakar před rokem 1990. V téhle kategorii máme třeba repliku slavné Tatry Karla Loprajze, kterou skoro okolností naviguje jeho bývalý dlouholetý parťák Josef Kalina. Jako navigátor se v téhle kategorii představí třeba také motorkář Rudolf Lhocký a nebo třeba Olga Lounová. Rozhodli jsme se, že dnešní Dakar za oponou ukončíme na tomhle místě. Celé město Heil je zde vidět jako na dlaně. Sledujte nás na Facebooku, na Instagramu a těšíme se na vás zítra. Naschledanou.